No nekecej, ty vole, já jsem v ráji 148. Ahoj kamarádi, tak já jsem narazil na tady takovou tatrováckou sbírku. Jsou tady 6tunový, 16tunový, tamhle 20tunová. Všechno je to na jednom místě, jako neuvěřitelný. Tak jdeme se na to podívat, mám toho povolený tady natáčet, tak si to rychle proběhneme. Červená karkulka, koukněte na to. To je AD20 a v mnohem lepším stavu, aspoň vizuálně, než ta včerejší. Tak takhle se má zavěšovat ten hák, nemá se vozit vepředu. Ale ho, to je hák. To je stejný 20 jako ta včerejší. No. Hasičská cisterna. Ještě si kouknu na to lano. Tamhle je další cisterna a další cisterna. Ty jo, co je tohle? Jako na beton? Asi na beton. No nekecej, ty vole, já jsem v ráji 148. Tohle je nákladní. Tady další, ty krásu, kolik jich tady je. Člověče, tohle bude 16. A tohle bude asi 8. A tamhle je další. A to má na sobě lopatu. Ty jogo, to nestihnu ani si prohlídnout, než se mi zatočí hlava. A tady malý hák. To je renovovaná, podívej. To je po laku. No tohle by mohla být ta 16. Člověče, ale všechny jsou na tom líp než ta včerejší, jako vizuálně teda aspoň. Jakože tady je to prostě v kuse a tam byla díra skrz. Jo, projdu tady. A růžová. Jak vybledla ta červená, tak to šlo úplně do růžový. No jako vizuálně bych typl, že to je ta 16, protože takhle vypadala ta 16. No. Tak aspoň spočítám, kolik jich tady je. 1, 2, 3, 4. To je natěslo to tady. 5. 6. 7. Tamhle 8. 9. 10. Ztratil pojem o tom, jak jsem to počítal. Tohle mám za sebou. 10. 11. 12. 13. A tamhle vzadu je další. 14. Tak, třetí den řeším Tatru 148 a teď jsem se asi ocitl v tatrováckém ráji, nebo nic nevím, jak je to možný, jak jsem se tady ocitl. Je tady hromada těch Tater, teď jsem napočítal 14, tak jdeme to procházet dál. Tak jo, tady tam má úplně jiný světla. Z čeho to je? To je z Avie, ne? Nebo nevím. Z čeho to je? Kdo mi poradí?
Tyhle ty jsem počítal, to je plošina. Nosnost 1000 kg. Tak tahle by se taky hodila na statku teda. No. Člověče. Tak jo, co to bylo? Myslím, že to bylo 12, 13, tamhle 14. Hele, babča. Tak jdeme se podívat tamhle na tu modrou. Kudy to vemem? To jsou pěkný stupačky. Ale já vidím 2. Co 2? Hej, to je hromada. To snad není pravda. Dalších 5, tak jak to bylo? 14, 15, 16, 17, 18. Tak co to je? To je moje sklápěč. Tady je míchač a sklápěč. A to je ta oranžová, jak má Medinka s Viktorkou doma. Tak to je úplně ona. A tady vojenská? Ne, není vojenská. Nemá poklop. Ale to je oranžáda. Přesně jako ta plasťácká. To má světýlka. Teď se musím přepočítat, jsem to zapomněl. To bylo 14, 15, 16, 17, 18. Plechový nápis. Tak a myslím, že tamhle jsem jedno počítal taky, tak tam se jdu podívat. Tak to je nějaká ta 8tunová nebo 6tunová. Taková jedna už tady byla. Má krásný světla, ale normálně na tom roste lišejník úplně i na okně. Tak to je docela masakr. Ale jako teda, jo, je to tady stejný problém. Tak to bude asi všeobecně prostě slabý místo tady u toho šroubu zrzlýho. To bude asi u všech, který jsou na dešti. A hele, to není Tatra. To bude Škoda RT. Hasič. Tak jo, to byla asi poslední. Tady už jsou moderní auta. Liaska, Škoda. Tak jo, tak já teďka mám udělat ten krok. Ale je tady ještě jedna, ty jsem si vůbec nevšiml. Tak já teďka mám udělat ten krok, že řeknu pánovi v Děčíně, jestli beru nebo neberu tu Tatru, co jsme viděli včera. A spousta z vás mi napsalo, ať se kouknu aspoň na jednu další. Žádná tady z těch Tater, co jsem teďka tady viděl, není na prodej, jo? To jsem jenom narazil na sběratele. A asi ten krok ještě odložím, když vidím, že jsou takové možnosti, že jich je spousta. Zítra končí jedna aukce, na té se taky chci podílet. A když tam to nedopadne, tak se třeba do toho Děčína vrátím, pokud se mezi tím neprodá, a nebo budu řešit nějakou jinou možnost. To je asi, jak to teď vypadá. Asi opravdu příliš rychlý a unáhlený krok se rozhodnout po 2 dnech, že chci auto, a viděl jsem zatím jenom jedno a jenom jedno bylo rozložené. Takže to vidím tak, že jim tam buď dám podstřelenou nabídku, kterou když vezmou, tak by do toho šel, ale tvářili se, že jako smlouvat o ceně nepůjde. A
Jinak to teda nechám na osudu a budu hledat ještě něco dalšího. Vaše názory, dejte mi vědět. Fakt se v tom nevyznám a opravdu to řeším jenom z toho důvodu, že potřebuju dostat dřevo nahoru na sýpku. Mně teď ještě došlo, že třeba vůbec nevíš, co já vlastně opravuju a k čemu ten jeřáb potřebuju. Takže tady je takový krátký videjko, co jsme dělali s Liborem Podmolem, Adamem Reiterem a Kaďákem, když u mě natáčeli jejich takovou vesmírnou sérii failů a motorkářských libůstek. A já jsem jim projel, respektive půjčil jsem jim statek, aby si tam mohli něco natočit. A tam je takový medailonek o tom, co vlastně ten statek je. Tak já to teďka pustím. Jinak tohle je teda knížecí dvůr Postoloprty, nacházíme se v Postoloprtech. Já jsem tady pořídil ten statek, je to schwarzenberský knížecí dvůr. Máme tady svatební stodolu, opravujeme ty baráky, snažíme se prostě zachovat tradice a postavit to tady tak, jak to bylo před 200 lety. Takže je to taková snaha o udržení té historie v tom, jak byla. To je teďka takový náš jako dlouhodobý cíl, už tady s tím bojuju 5 let. Já jsem nikdy v životě neviděl takhle velký statek jako někdy, já úplně čumím, co tady všechno. No, má to 15 000 metrů čtverečních, je tady 17 budov, 300 doly, obrovská sýpka, 1000 metrů čtverečních, 4,5 tisíce vnitřních metrů, no. Je to fakt jako obrovský, nesrovnatelný skoro s ničím na světě. A potom se tam třeba můžeme v příštím videu jít podívat. A můžete mě začít sledovat na Instagramu nebo na Facebooku. Na Instagramu se to jmenuje Knížecí dvůr Postoloprty, neboli Opuštěný statek. Pod názvem Knížecí dvůr Postoloprty to najdete i na Facebooku. A tam je spousta videí. Já dělám videa každý den, sleduje nás tam asi 40 000 lidí na Facebooku a nějakých 23-24 000 lidí na Instagramu, takže nějaká komunita 60 000 lidí to už prostě sleduje. Přidej se k nám, uvidíš, co tam každý den dělám a já teďka postupně přetahuju ty lidi i z Instagramu a Facebooku na ten YouTube, aby jsme měli trošku větší komunitu tady a nejspíš budu zakládat ještě další kanál vyloženě Knížecího dvora a potom nějaký věci k nářadí, protože jsem začal dělat s Festůlem a oni mi budou pomáhat s nářadím a já můžu dělat recenze toho nářadí potom, takže ještě bude další kanál a to samozřejmě bude všechno, jak se to bude vyvíjet, tak to bude v dalším videu. A potřebuji rozebrat nějaký střechy a potřebuji tam přemisťovat vazníky a mám tam ještě tu roubenku z loňského roku, kterou si myslím, že taky tady s tím třeba postavíme. Tak jo, dejte mi vědět. Budu čekat na komentáře. Mějte se hezky, ahoj. Tak jo, díky za sledování, vidíme se zase příště. Čau.